lidi, tady to je výzva na Kosáka a na Kolumbu Štivík. Tak tohle bude fotbalová výzva, tak si to užijte. Já jsem Kosák. Já jsem Kolumbo Štivík. Když to nesplněj zadání tady fotbalisty, tak tady Dan Kosák buď dělá 5 kliků, nebo to splní. Takže si těšte na to a jdeme na to. Takže teď bude první tyčka od Kolumbu Štivík. Takže tohle musíš udělat, Kosák. Zkus to. Doufám. Držím ti palce. Když to neuděláš 5 kliků. Ještě jeden pokus. Ještě jeden pokus. Další klička. Takže tohle Daniel Kosák prohrál, takže 5 kliků můžete. 1, 4, 5. Dobrý. Teď. Takže teď bude dělat kličky Daniel Kosák a tady to musí udělat prostě Šťovík, Štivík. Ano. To musí udělat. Ano, takže 3.